Automobilový průmysl doslova hýbe celou českou ekonomikou. Není proto divné, že jednou z nejnavštěvovanějších expozic dne otevřených dveří Fakulty strojní Ostravské vysoké školy Báňské technické univerzity byl projekt studentské formule SAE, která porovnává schopnosti konstrukční vlastnosti jednotlivých prvků auta na národní a mezinárodní univerzitní úrovni. Studování aut, kolejových vozidel, vůbec dopravních prostředků má obrovskou budoucnost. Jezdit se bude vždycky. Buď na spalovací motor, na elektřinu, na vodík, ale jezdit se bude vždycky a ta konstrukce toho vozidla se za stolik měnit nebude. Používají se moderní materiály, s kterými studenti můžou setkat už tady na univerzitě, ať už to jsou to kompozity při stavbě studentské formule, nebo konkrétně moderní převodovky, moderní motory přeplňované. Všechno toto se tady na fakultě strojní učí a zabýváme se tím i z hlediska výzkumu. Takže jsme schopni těm studentům dát fundovaný výklad k tomu, jak správně ty auta stavět a jak správně s nima jezdit, aby to bylo dobré pro životní prostředí a bezpečné pro toho člověka. Studijní program strojírenství nabízí takové studijní obory jako aplikovaná informatika a řízení, aplikovaná mechanika, dopravní stroje a manipulace s materiálem, dopravní technika a technologie, hydraulické a pneumatické stroje a zařízení, konstrukce strojů a zařízení, provoz energetických zařízení, robotika nebo strojírenská technologie, technická diagnostika opravy a udržování a technika tvorby a ochrany životního prostředí. Naše fakulta má 65 let, má perspektivu a vyučuje nejen strojírenské obory, které máme, ale naši absolventi působí v mnoha dalších oborech, jako je zdravotnictví, potravinářství a tak dále. Techniky v údržbě letadel nebo piloty, manažery a letové dispečery v obchodní letecké dopravě pak vychovávají studijní obory technologie provozu letecké techniky a technologie údržby letecké techniky. My jsme v letošním roce otevřeli nový studijní program Energetiku 21. století, což je pro kombinovanou formu pro lidi z praxe. A v letošním akademickém roce, který zahájíme v roce 2016-2017, spustíme nový navazující studijní program průmyslové inženýrství. Ostravskou strojní fakultu navštěvuje zhruba 2000 posluchačů. Do prezenční formy studia programu technologie letecké dopravy fakulta letos přijme 50 studentů, do programu strojírenství 1000 a do oboru energetika 21. století pak 30. Zajímavostí je, že obor strojírenská technologie lze studovat prezenční i kombinovaný formou také v Šumperku. Máme v uvozovkách nezaměstnanost mezi 2,5 až 3%, čili z celého republikového hlediska je toto číslo velice dobré. Uzávěrka podání přihlášek pro první kolo na Fakultu strojní Vysoké školy Báňské technické univerzity Ostrava je 29. dubna 2016.